Čau to lidi, dneska vám tady ukážeme skok do dálky, i když já teďka jedu já radím a vůbec neumím teda skok do dálky. A je to naše druhé video ze hry Flatout. Budeme hrát bonusy a když budeme mít 10 zhlédnutí, Ne, tak, i klidně víc. když budeme mít 10 zhlédnutí, tak natočíme kariéru. Tak, druhý kolo. 62 metrů. Dobře, radím, dobré. Ne. Tak, jedem. Ojo. Mety, pojď. Dobré. A skočí. Málo, 37 metrů. Už jsem tady. Tak, třetí kolo. Tak co, jak se nám povede teďka? Ne. Mine. I'm driving. A jedem. Jedem? Málo. A no, tak poprvé jsem hodil nejvíc. Hodil. Vyskočil. Já jsem pan vyskočil. 133 metrů, dobrý. A děkujeme, že jste se koukali a když tak dislike nebo odběr, to však to znáte, ne? Tak děkujeme, čau. Čau.